Ahoj, jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čau. I když máme ty prázdniny, tak stejně tady máme escape, kdy opět budeme utíkat ze školní jídelny a máme tady dost divnou kuchařku, respektive vypadá jako chlap, který mu trčej z nosu chlupy, to je pěkně nechutný. Vypadá jak trošku knír. Jako jo, no já doufám, že ji tam uvidíme velmi dobře zblízka, protože bych si ji chtěla fakt jako hodně prohlídnout. Nebudu kecat a očividně ty děti jsou dost vystrašený z toho jídla, ale mají tam kolu, to je celkem dobrý. To je dobrý, ty krásu, ale na jednu stranu, když si všimneš, co mají tady jako na výběr k jídlu, ty krásu, ty se mají jak prasata v žitě. Ty krásu, jako jo, no to kéž bych něco takového dostala, já ty čum to na to, můžu k ním blíž, nemůžu. Naštěstí ona teda spí, no nevím, k čemu bych to jakoby přirovnala, hlavně ty dva fleky na tom ksichtě tady, jak kdyby tam měla připláclý těsto, nebo jo, jak kdybyste jí vymodelovali tváře a nos a pusu z modelíny. No, tak to jsou ty bulky z toho bochníku. To. Tak to ještě možná víc nechutný. Jdu se do toho vrhnout, protože jako, ne, že ne, já nevím, jestli jste to pocítili, jo, když takhle tady vidím tu kolu, tak schválně se někdy kupte teďka kolu, a jestli vám chutná stále stejně, protože kola má novou recepturu a nám to upřímně moc jako nejede s Vendou. Jako moc ne, no. Jakože celkem... spíš ne, no, jako vždycky jsme byli proti, jak máte takový ty dva tábory, jestli to je Coca-Cola nebo Pepsi, vždycky jsme byli Coca-Cola, jednoznačně, prostě bez váhání, vždycky Coca-Cola. Teďka, jako už jsme tak na pomezí, protože ta kola, když ji otevřete a druhý den ji chcete pít, tak už není dobrá. Fakt není dobrá a nechápu, proč to udělali. Hold, my Češi furt chceme být, já nevím, nejvíc ekologický a bez cukru nejlépe a tak jo. Bohužel, fakt to, no, chápeme se. Prostě fakt to dobrý není. Jdeme teda neboj, dál. Neboj, Maki, až pojedu teďko příští měsíc do Německa, tak ti přivezu kolu. Prosím, jenom nás v Česku to změnili, což je fakt jako hnus. No nic, máme tady krásnou pizzu. Doufám, že snad jako nikdy recepturu nezmění, protože fakt skvělá, bych řekla. Jako musíte samozřejmě najít nějakou dobrou, ale fakt jako skvělá. Dobrá, no, tím pádem teďka jsme v mrazáku. Jsem si teďko to vzpomněl na to, že jsme teďko minulý týden měli furt neustále pizzu. Ale vůbec mi to nevadilo. Mně taky ne. Ono, když je to za čas, tak vám to jakoby nevadí a já jsem fakt tady jako klouzla po tom ledu. Já si říkám, že potom nesmíš jít, ty vogo, a ty jsi tam šel úplně na pera, prostě jsi to prošel. No, protože mě to zrovna tam netryskalo. Netryskalo, vidíte, dokonce pára tryská, novinka, ale a co dělá jedna? Pára i vás syčí vlastně. No, tryská spíš asi jako voda, bych řekla, jo, to je ale dobrý. Dobře, ale co dělá pára? Ne, jak já to mám vědět? To je jedno, dobře, nic. Netryská, rozhodně netryská, ale opět jsme teda v kanalizaci, která je fakt opět zelená, hnusná, slizká. Umíte si představit, jak by to tam hrozně smrdělo? Jakože fakt hodně? Já myslím, že utíkáme od kuchařky, a ne, že tady... Musíme najít tři batny, okej. Okay. My jsme otevřeli garáž. Jeden. Druhej. Ale oni ti ukazují akorát přesně to, že ti to ukázali a tamhle pak vpravo. Tak co to bylo? Já jsem čekala, dobrá, že to budeme muset nějak extra hledat a ono jako nic. Opět tady máme cirkulárku. Nechtěla bych jakoby přijít na if, jakože fakt ne. No prostě ona učitelka, nebo ta učitelka, ale ta kuchařka chtěla další maso, víš, tak jako to takhle tady dala. Do těch burgerů, očividně. Find tři... Počkej, proč dej lebr? A všechno musíme zmáčknout, ne, bych řekl. Asi jo. Dále všimni si, já nevím, co si prostě tam stěžujou. Oni mají k jídlu donaty, mají tady milkshakey. Milkshakey. A já jsem čekala, že nás tady bude něco nahánět teďka, to většinou tak vypadá. Já taky. Ono jako nic. Jenom prostě jsme museli zmáčknout tři páky a ono se nám to otevřelo. A když si tak vezmeš, co by si za to dala prostě mít takovýhle jídlo ve školní jídelně? Já jako, jediný, co si pamatuju, že jsem ve školní jídelně prostě neustále měl, tak bylo 24 hodin, 7 dní v týdnu byla jenom jediná úho omáčka. A to bylo všechno. A prostě tady mají takovýhle věci a stěžují si. Ale si vem, úho omáčku doma si neuděláš tak dobrou. Fakt musíš se nechat, že úho omáčka ve škole, kdo nevíte, co to je, tak se trošku vzdělejte u svých rodičů, řekla bych, že to budou taky znát. Na jakýkoliv způsob nebo jakoukoliv novou ingredienci, jestli to bylo vajíčko nebo okurka, vždycky to fakt chutnalo dobře s rejží. A mě to vždycky chutnalo, vypadalo úplně stejně. Jo, ale bylo to fakt dobrý, já nevím, nemůžu si stěžovat, uho omáčka fakt byla skvělá. Takže jako za mě tak.
Nevadí, no. Ale doma si prostě no. neuděláš takovou, nebo obecně tě to nenapadne to udělat. Navíc ani nevím, já bych ani nevěděla, jaký jako udělat, jo. No taky, ale já bych ji hlavně vůbec nedělal. O to jde, jako jo. Experiment uděláme někdy. Vaříme jídla ze školní jídelny. Ano. Hej, to by bylo ale dobrý. Můžeme to udělat ještě v naší kuchyni. No to si říkám, že bychom museli jako sehnat, což vedle nás je sousedka, která vaří zrovna ve školní jídelně, jo, takže by nám teoreticky poradila. To je pravda. Dobrý, ale tak jako v té škole jsme teďka moc jako nestrávili moc času, my jsme fot jako ve ventilačce. Ty se to taky naskočila? Jo. Myslíš, vážně jsi taky na to skočila, a ne naskočila, ale skočila. Jo, vidíš, ještě k tomu pravda, ten smiley no. tam, ne? Dobrý, no. OK, klíč. Aha, tak to musím k tobě asi očividně. Ej, s harohem je, no. Očividně je fajn, že tady máte všechno, je jednoduchý všechno vám, i není to extra daleký, nemusíte to hledat, ale týpka tady máme furt jenom jedno, všimněte si, máme tady asi očividně studenta, který je naklonovaný. Buď, anebo ten týpek je extrémně naštvaný, že mu evidentně učitelka nechtěla udělat jeho oblíbenou uho omáčku, tak prostě... Paní to? Kuchařka. No ne, jasně, to. Jasně, no. Tak prostě nechtěla mu udělat oblíbenou uho omáčku, no a tak prostě utíká odsud. A jo, jasný, že nás jako doprovází, jako to no. není taky špatně, jo, rozhodně. Co mi chybí, no. nejsem si stále, neslyším tady hudbu. Jo, já ji slyším. Tak, já ji neslyším, sorry lidi, uslyšíte tam nejčastěji Vendu, takže se pokusím to sestříhat tak, abyste slyšeli jenom Vendu, takže Vendo začni třeba zpívat. Lala, ne, tak ne, dobře ne. Nevím, jestli to bylo slyšet, ale to je jedno. Ale malinko, malinko, jo, ten konec, tady už by nás mohlo něco nahánět, ne? Ne? Má, jedeš prostě jenom, vidíš, nemusíš ani chodit. Tady to je dobrý. Prostě, kdo by chtěl v dnešní době tohle, chodit? Jo, jo, tohle by měli ani všude už být, všude by to mělo být. Tohle jo, no. Další checkpoint a máme tady slis. Ježiš, a nějaká koule tam jela? Jo. Chce nás rozdrtit, evidentně. Ne, to jsou koule odpadku. Koule odpadku. Tohle to je teďka dost... Co? ...populární v, jako obecně. Ne, já to nestínu. Máme to? Co stihla? Stihla jsem to, ale co chci říct, přijde mi, že tady většina částí je skopírovaný, že to není nic originálního. Protože si myslím si, že každou část, kterou jsme teďka tady měli, tak jsme někdy už měli. Nebo aspoň jasně, mi to no. tak přijde. Jako chápu, nedá se na tom nic novýho vymyslet. Co mi přijde jako originální, tak jsou tyhle ty vykouslí lasery. Takhle vykouslí, jako ještě jsem asi nikde neviděla, většinou to je čtverec, obdelník, trojúhelník. A tohle bylo takový jako zajímavý a my jsme venku. Už jsme venku? Já tam ještě nejsem. 6 buttonů. 6 buttonů? A teďka už očekávám, že teda nás tady něco bude nahánět. Jo, jsem slyšela tu hudbu, pak je tam potichu. Aha. Ty batny, prosím, máš přímo označený a jdeš přímo jako okolo nich, takže je nemusíš ani hledat. Ty, aby to nebyla past, hele. No, zatím to je jednoduchý jak prase. Moje postava se... Jak rozpadla. Já jsem zakopla. Tam slyšela, jak ses tam rozmás v podstatě. Ale, jako, říkám si, ten nějaký jako fakt jednoduchý, ne? Jakože fakt jednoduchý. Jako si říkám, že jako kdybychom šli někam do pasti. No tam asi už mám jako fajtovací arénu a já potřebuji najít, ne, tam mám ještě páčku. Já potřebuji, já jsem si myslel, že když asi potřebuji zívnout. Jo, to jsem zívala během toho. Ale sundali jsme páčku a jdu směrem, nevím kam, ale máme tady nějaký takový ostrůvky a lávu, samozřejmě láva nesmí chybět, hlavně na školní půdě. Takže když to tak řeknu, tohoto obíčko je spíš prolíný. Prolíný lidi? Proč myslíš? No, protože všechno ti to ukáže. Právě, všechno se ti ukáže, všechno máš po ruce, nemusíš jako nic řešit. Pravda, dokonce i Coca-Cola je už tady v lávě, jo, tak to je škoda, ježma, já to budu jako ovládat. Cože? Ne, počkej, já nevím, jak to mám jako ovládat. Já nevím, počkej, tak já tam jdu za tebou, já to chci jak vidět. Já to taky chci ovládat už. Jo, a takhle. A počkej, můžu na to klikat během toho? Ne, nemůžu. Jo, ono to nic asi nedělá. Dej to prostředního, prosím. OK, jedu. Jak pojedu, jak mám? Už asi chápu, proč to tam bylo.
Dobře. Co tam je? Oh, nic. Jak nic? Nic. Pane, pojdou, jak? Já se bojím. Co tam, na co narazím? Prosím, ať se mu to taky stane. Je řagle. Už se ti to stalo? Štápu. Ne. Jak to, že se ti to nestalo a tam vypadla na tom? Já to budu mít úplně akorát. Úplně akorát to mám. Fakt mi to může takhle... to je cool. Dobře, předtím mě to fakt jako nenapadlo, jo. Nebudu kecat, fakt mě to nenapadlo a díky že... tomu jsem prostě vykolejela. Že můžeš i zastavit vlastně, viď? Jo. Já kvůli tomu vykolejela kvůli tomu, že jasně už chápu, proč tady musíte jet rychlejš, to je kvůli tomuhle tomu, takže trošku přidáme do kroku. Tohle by mi mohlo stačit. Mně to zatím furt vychází. No jasný, tak já předtím totiž, já než jsem zjistila to, že mám dát ten prostřední, tak jsem klikala ty páčky prostě vedle, nebo ty šipky vedle. Takže to! Tak trochu, no. Voze, furt jsem jel rovně a najednou vozek vypadl? No, did jo? Jel jsi moc rychle. Nejel, já jel furt stejnou rychlostí pomalu. No tak, vyjel. Takže musíš znova, jo, ono to je. Pomalu. No velice, to je pomalu. Kravina, já se na to vykašlu. No jíst, dojet Iris, protože Iris teďko zpomalila jak hovado. Takže jsem jíčko dojel, můžu vykolejit? Můžu vykolejit. Jako fakt? Jo, no má já tlačím teď. Jeď. No, nevím, jak to teďko... Iris spadla. Oni já taky. Vykole... Ježišmarja, ty jou dojeden. A já že, počkej, jsem... No, já napíšu, že uhni. Uhni. Já no, jako bojí. Vypadám nadějně, že už bych mohla jako dojet do cíle, tak trošku tady přidáme. Teďka tady musíme asi jet trošku rychlejš, aby jsme jasný. A teďka jako co, teďka, jo, tady to je rozbitý a prostě se zastavím a můžu vyskočit. Oh, zvládla jsem to, ou. A ona prej, trapáku stejně si umřel a teďka já zase do ní narážím. A teďka napíšu znovu, že uhni. Ne, já vypadnu. Dobře ti tak, já tady budu muset počkat na ty dva, až se jim dojedou, asi to chvilku bude trvat, že já si budu muset hodně dlouho počkat. Ale tohle se mi líbilo, tohle se mi jako fakt líbilo, tohle bylo originální. A few moments later. Maki Iris tu je, nebo není? Jo, nějak jsem nespozorovala, čuměla jsem do mobilu. Aha, dobře, já že ji nevidím. A já teďku tady dojíždím. A checkpoint ona nemá. To, že jako spadla zase? Asi jo. Očividně jo, protože není 23, má stále 22. Má to radši opustila? Dobře, nedívám. Máže, asi očividně dostala range. Jo. Z toho, jak jsi mi říkala, že uhni. Já bych řekla, že když už spadla, tak už prostě to vzdala, což se jako vůbec nedivím. A řekla bych, že to udělal i, by to udělal jako Benda po čase. Ne. Rozhodně ano, máme tady vodu a vylejzají tady divný klády. To spíš vypadá jako párek. Já bych to nazvala trošku něčím jiným, ale to je jedno. A je máme tady opět páky, který budeme muset mačkat, jasný, řekni nám to, to nevadí. A očividně jsem tam viděla možná, no to je jedno. Uvidíme, co nás čeká teďka. Už se blížíme k cíli, takže si myslím, že tam budeme mít už tu ženskou, respektive kuchářku, která tady budeme proti ní fantit. Mhm. Opět je robot. Jako fakt? Jo. A pak budeme hodně cipem. Utíkat. Ještě tím pádem jako ty nejlepší roboti umějí ty nejlepší uho omáčky. To je pravda, ale je to divný robot a nevím, co má znamenat tady tohleto dole a trošku mě to děsí. No, je to divný teda, no, ne, že je ne, to divný, no, proč má tolik jako, hápek? Má strašně moc hápek, takže tady to chvíli ještě taky potrvá. Má nějaký poslední dva hity, mám to. Akorát jsem měla taky poslední hit, to měla jsem pomalší ruku než Venda, to nevadí, ale jsme na konci. Porazili jsme, počítej sakra jaká točící se... Krysa, nemám páru, ale dodělali jsme to tady, dokonce máme nějakého divného dětka. No jako na to, že jsme utíkali vodní, tak trošku mě mrzí, že jsme na ní nikdy nenarazili, nebo jsme netrávili víc času ve škole, spíš jsme byli ve ventiličkách a tady v nějakém parku, nebo jak to mám nazvat. Kanálu. A zároveň, proč byla sakra zase robot? No trošku, tam jsem postrádala jako ten příběh jako s ní, jo. Ale to nevadí. I tak to bylo fajn, dalo se to zahrát, budete to mít v popisku videa, takže se mějte krásně a čus.
Čus.